Ahoj, děti! Dnes se pojďme podívat na stranu 56, která je nadepsaná D12. Je to stránka, která je věnovaná nakupování. Tak pojďme hned na první cvičení. Na první slovní úlohu a vyslovní úlohy řešit umíte. Takže si přerušte video, zkuste vyřešit slovní úlohu samostatně, no a až to vyřešíte, tak si puste video znovu, no a já vám nabídnu svoje řešení. Hotovo, bezva. Tak čím jste asi začali? Začali jste prohlídkou možná toho, co můžete dneska nakupovat. Květák za 16 korun, úrku za 10 korun, kedlubnu za 7 korun, svazek, řetkviček za 3 koruny. Potom jste si přečetli zadání cvičení, přečti, spočítej, napiš a vybarvi. Tak jste začali číst, ale tentokrát již zadání slovní úlohy. Teta Eva nám kupuje jeden květák a jedn, jeden, svazek řetkviček. Takhle. Kolik korun stojí nákup? Tady je otázka, ta je důležitá. Mohli jste si vzít pravítko a potrhnout, a nebo nepotrhnout a pamatovat si to. Tak já si to zkusím pamatovat, že tohle je velice důležitá věta. Kolik korun stojí nákup? Tak jste začali počítat. Kupuje květák, zjistili jste, kolik stojí, 16 korun, a asi jste hned začali zapisovat sem příklad, no a možná, že se vyplatilo i hned z názorní 16 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fajn. Tak a teďka květák A, takže budeme přidávat plus jeden svazek řetkviček, ten stojí 3 koruny, plus 3 a zrovna znázorníme, přidáme ještě další 1, 2, 3 koruny, no to je nad slunce, jasné, kolik to je, 16 plus 3 rovná se 19, tak, 19 korun, kolik korun stojí nákup, tak, teď je ta důl, ta, příležitost použít otázku, připomenoucí, kolik korun stojí nákup. Nákup stojí 19 korun, ale... Možná, že to někdo napsal tiskacím, ale já si myslím, že vy už v tuto chvíli umíte psacím písmem, takže nákup, na začátku věty velké písmeno, nákup, kdybych nevěděl, tady je to slovo napsané, tohle je nakup, nákup, stojí, můžu obsat tady, sto, jí, je tam nějaké jí, sto, tečka, čárka, stojí, Vypo, vypočítali jsme 19, 19 a do dalšího chlívečku korun a to můžu to slovo obsat tady jako run, anebo to píšu z hlavy. No a co mě tady ještě zbývá? Jo, tady ty měšce. Takže v těch měšcích 19 korun. Jú, tak pozor, kolik tam je vůbec peněz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 korun a 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Jo, takže 20. A tady taky 10, 15, 16, 18, 20. Takže všude je 20. No, tak tady je těch možností, jak vybarvit 19 korun mnoho. No a tady, tady vlastně v tom druhém je jenom jedna bez té jedno koruny. Tak a podíváme se na řešení. Jo, je to tak vždycky nám tady musí chybit. Chybět jedna koruna a tady máme jednu možnost, tady chybí jenom tahle jedna koruna. No a tady to mají odpověď napsanou tiskacím písmem. Ale já si myslím, že vy to zvládnete i tím psacím. Tak tohle to byla slovní úloha. Máte ji taky tak? Perfektní práce. Tak pojďme na další slovní úlohu.